Moderní magazín je věnován osobnostem, jejíž jména proud času nesetřel. Mluvíme-li o času, pak tato zahrada je nejlepším důkazem jeho relativnosti. Jakoby to ani nebylo před desítkami let, jakoby to bylo včera, anebo jakoby to mělo být dnes. Za chvíli přijdou Karel a Josef. Sto let uplyne letos od narození Josefa Čapka, spisovatele a zatím nedoceněného malíře. Byl i statečným občanem. V jednoduchých kresbách vytáhl do boje s tragédií své doby. Před 50 lety Frankova vojska vybombardovala španělskou Guerniku. Podobně jako Josef Čapek reagovali i další umělci. V prvé řadě Pablo Picasso. V Čapkových kresbách stejně jako na Picassově obrazu zůstává hrůza Guerniky živá. A takový je skutečný smysl umění, být svědomím světa. Před 160 lety zemřel muž, který si byl plně vědom společenské zodpovědnosti umělce, Ludwig van Beethoven. Svým dílem i svým životem Beethoven neúplatně hájil myšlenky humanismu. I v našem světě by zřejmě jeho údělem byl pohnutý osud. Děkuji. Začátek. Ještě jednou. Tentokrát tu druhou fermátu odsazuju. Začátek. Před 135 lety se narodil proslulý houslový pedagog Otakar Ševčík. Zachovalo se po něm rozsáhlé dílo od houslové školy pro začátečníky až po vrcholnou školu smyčcové techniky. Zachovaly se i fotografie Otakara Ševčíka a dokonce filmový záběr. Jeho hru vám však přiblížit nemůžeme. Zvukový záznam uchová příštím generacím dokonalost současných interpretů, zatímco virtuózové minulých století odešli navždy do ticha. Nikdy neuslyšíme, jak hráli zakladatelé české houslové tradice Slavík, Klaub, Kocián, nebo muž, kterého Amerika poctila titulem Král všech, František Ondříček, narozený před 130 lety. Brahms považoval Ondříčka za nejdokonalejšího interpreta svého houslového koncertu a Paganiniho syn při jeho hře prohlásil: poznávám smyčec svého otce. Vstupme na chvíli do světa složeného ze zvuků, dotyků a představ. Je to svět, ve kterém dnes najdeme řadu speciálních škol a dokonce sportovní oddíly. Sny Valentína Háje se naplnily. Francouz Valentín Háje, zakladatel systematické výchovy nevidomých, zemřel před 165 lety. Cesta, kterou nám ukázal, dlouhá zatím 1,5 století, nikdy neskončí. Dál se od nás zdravých bude očekávat nikoliv soucit, ale lidskost činu.
V naší zemi to například znamená zajistit nevidomým moderní kompenzační pomůcky. Naše další vzpomínka bude věnována anglickému chirurgovi, který se narodil před 160 lety. Joseph Lister zavedl antisepsy, tedy ničení mikrobiologických zárodků na kůži a sliznicích chemickými prostředky. Sledujete kožní transplantaci. Tato operace by nebyla možná stejně tak bez Listrovy antisepse, jako bez hrdinství docela neznámých lidí. Lidí ochotných dát jiným část vlastního já. Vraťme se však do světa zvučných jmen. Naše záběry jsou z roku 1959. Akademik Jaroslav Hejrovský přebírá Nobelovu cenu za objev polarografické metody. První československý nositel Nobelovy ceny na sebe upozornil už v roce 1925 objevením elektrolýzy za použití rtuťové kapkové elektrody. Před 20 lety Jaroslav Hejrovský zemřel. Tato laboratoř patří minulosti. Na nových pracovištích teď spěchá svět od objevu k objevu. Dál před námi věda otevírá celé vesmíry nových možností. Je tu však nebezpečí, aby se ony vesmíry neproměnily v propast netušených rozměrů. V propast sebezničení. Většího soustředění plnou silou udeřte! Ještě víc forte, prosím! Ve jménu zachování života byl 1. březen vyhlášen Mezinárodním dnem boje proti jaderným zbraním. A do tempa, upředu do tempa. Lidé známí i neznámí pochodují spolu, aby se dirigentská taktovka při osudové neocitla v rukou šílených generálů. Aby poslední symfonií člověka nebylo tikání roznětky. To může být ještě víc, pánové, ještě víc prosby v tom. Prosby, prosba o klid.